Na Netflixu se objevil první díl nového DC seriálu Black Lightning, takže vám dám takový zběžný první dojmy po prvním dílu. Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. Takže Black Lightning je, jak hádám tušíte podle toho názvu, černoch, který umí ovládat blesky. A v tomhle tom seriálu se nezaměřujeme na jeho origin, ale spíš na jeho návrat k vykonávání svojí superhrdinský profese. Takže hlavní hrdina, který ho hraje Chris Williams, nebo jak se to čte, je už poněkud starší. A nehraje špatně, je to relativně sympaťák, čili podle mě celkem v pořádku. Ani proti tomu, že už je starší, bych nic neměl. Řeší se tu díky tomu poněkud jiný problémy než ve spoustě jiných seriálů, kde jsou superhrdinové takový mladý, protože on tady má vlastně ženu už, no bejvalou ženu a nějaký děti a navíc už má prostě svoji kariéru, tak nějak celou vybudovanou a tak dál a tak dál. A nějakou dobu už teda superhrdina není, což je podle mě relativně zajímavá premisa, čili jsem to čekal, no relativně dost, když na to přijde a z toho, co jsem dostal, jsem tak trošku zklamaný. Jednak akční scény jsou trošku problematický, protože Chris Williams, přestože nehraje špatně, neřekl bych ani, že hraje nějak úplně skvěle, nicméně není problém ho sledovat, v tom jako rozhodně je všechno v pořádku, ale v akčních scénách je neuvěřitelně pomalej a působí to díky tomu hrozně nerealisticky. A možná si říkáte, ale tak teď má blesky, takže prostě proč by jeho bojový umění mělo hrát nějakou velkou roli? No, používá docela často útoky na blízko proti lidem se zbraněma a v takovém případě je podle mě docela důležitý, aby ten člověk byl tak nějak rychlej, protože to, co vidíme tady v těch akčních scénách, podle mě fakt za moc nestojí. Efekty jsou na slušný úrovni a herecký výkony, ne, nic moc. Ani hlavní hrdina mě teda úplně přesvědčil v prvním dílu, nicméně zbytek lidí, no je to zkrátka takovej smíšený pytel, aspoň pro mě teda. Protože některý lidi hráli slušně, některý hůř a uvidíme, jak se to celý vyvine. Dohromady první díl byl samozřejmě trošku pomalejší, musí se představit spoustu postav, ale došlo teda i na nějakou akci, jak hádám chápete, podle toho, že jsem tady na ní nadával. Čili nemyslím si, že by z toho nutně musel být špatný seriál, ale upřímně jsem docela nepřesvědčený, že u téhle série zůstanu až do konce. Navíc jsou tu takový podtóny politické korektnosti a hnutí Black Lives Matter, protože se tu hodně mluví o tom, jak vlastně policisti se chovají nefér k veškerým černochům. A já prostě nejsem fanda tělen z těch social justice warriorských krávovin, čili mě to docela irituje, ale chápu, že některý z vás na to můžou být pochopitelně jinak, ale myslím si, že by zkrátka, nebo že je vhodný vás na to upozornit. Čili určitě se kouknu minimálně na další díl a pravděpodobně i kdyby ten stál za hovno, tak na půlku první série bych se chtěl tak nějak donutit dívat, i kdyby mě to jo sralo. A první díl na tom není tak, že by mě nějak mega moc sral, ale je to takovej horší průměr, nějaký 5 z 10 nebo něco podobného, ale je to jeden díl, čili to opravdu jakoby nic moc neznamená, jenom tak jsem vám prostě chtěl říct, že teda první díl je venku v podstatě a nejsem z něj nějak úplně nadšenej zatím. Samozřejmě uvidíme, jak se to vyvine, já vám dám update, pokud se na seriál přestanu dívat a nebo pokud dokoukám celou první sérii, tak po jejím konci bych chtěl nějakou komplexnější recenzi, kde zabrousím mi trošku víc do nějakých spoilerů, pokud se teda stane něco zajímavého, o čem budu chtít mluvit. A to by bylo všechno k tomuhle videu, takže díky moc mým MVP patronům i vám všem za sledování a samozřejmě můžete dát like, dislike, odběr, koment, koupit něco přes affiliate linky, přispět mi na Patreonu, prej to mám častěji říkat, říkal Matouš Kacanos na streamu a docela to fungovalo, protože mi přibyl jeden patron, takže cool shit. No, to už by bylo opravdu všechno, takže ještě jednou díky za sledování a někdy příště.